Translation. Therefore, my dear, gentle lady, follow this ritualistic vow, strictly observing the regulatory principles. By this process, the Supreme Person will very soon be pleased with you and will satisfy all your desires. Proto dodržuj tento obřadní slib, má milá vznešená ženo, a přísně zachovávej usměrňující zásady. Tak s tebou bude nejvyšší pán velice brzy spokojen a splní ti všechna přání. Thus end the Bhaktivedanta purports of the 8th canto, 16th chapter of the Srimad Bhagavatam entitled Executing the Payovrata Process of Worship. Jak to končí Bhaktivedantovy výklady k 16. kapitole 8. zpěvu Srimad Bhagavatamu nazvané uctívání metodou Payovrata. We also follow ritualistic vows. Taky následujeme ritualistické sliby. We have our rituals of worship for the deity. Máme také svoje rituály uctívání božstev. And when we take initiation, that's a ritualistic vow also. A když přijímáme zasvěcení, to je také ritualistický slib. So this Payovrata process means the process of devotional service. Takže tato metoda Payovrata znamená metoda oddané služby. And if one strictly observes the regulatory principles, then the word is used here, ashu. Very quickly, vidhasiti, varan, one gets all benedictions bestowed upon him quickly. A ten, kdo přísně následuje usměrňující zásady, získá rychle, jak je zde slovo použito ashu, velice brzy a požehnání. One of the benedictions, one gets 4 types of benedictions. Jedno z těch 4 požehnání je Dharma, Artha, Kama, Moksha. Dharma, Artha, Kama, Moksha. He becomes very religious. Bude velice zbožný. He does his dharma means he's performing his correct duty. Dharma znamená, že dělá své předepsané povinnosti. Becomes very pious. Bude zbožný. Artha, he gets economic development. Artha znamená, že se bude ekonomicky rozvíjet. Doesn't have to worry about his maintenance. Nemusí se starat o svou údržbu. Dharma, Artha, Kama, sense gratification. Kama je uspokojování smyslu. And liberation. A osvobození. These things come very easily for one who's engaged in devotional service. Tyto věci přijdou snadno k tomu, kdo je zaměstnán v oddané službě. The non-devotees, they have to strive very difficult, hard struggle to get these things. Neoddaní se musí hodně snažit, aby získali tyto věci. And even if they perform their dharma for a long time, they don't get the benefits that the devotees get. A i když svoji karmu vykonávají dlouhou dobu, tak nedostanou ten prospěch, který získají oddaní. Bhavanam janmanvante jnanavamam prapadite vasudeva sarvamati samahana sadurva. The jnanis have to undergo many lifetimes of austerities to come to the point of perfection. Jnanis například musí svoje odříkání vykonávat mnoho životů, aby přišli do toho bodu dokonalosti. The karma is even longer. Karmy je ještě déle. They have to go through so many different lifetimes of trying to elevate themselves from Shudra to Vaishya, from Vaishya to Kshatriya, from Kshatriya to Brahmana. Ti musí strávit tolik životů tím, aby se povýšili hlavně
šudrů, na úroveň vajšů, z úrovně vajšů, na úroveň kšatrejů a brahmanů. And the devotees, in one lifetime, ashu, they can surpass all the benefits of the karma kandya and the jnana kanda process and go back to Godhead, back to home. Ale odaní mohou už v tomto životě ašu velice brzy překonat tyto úrovně karmy a gyány a vrátit se zpátky domů. Because the non-devotees are trying to make progress by their own strength. Neodaní se totiž snaží udělat pokrok svojí vlastní silou. Compared to the baby monkey that holds on to the stomach of the mother monkey. Je to přirovnáno k malé myšce, která se drží na břiše své matky. Though the mother monkey is swinging from tree to tree, and the baby monkey with its little hands tries to hold on. Ta opice skáče ze stromu na strom a ta malá opička se na ní drží svýma rukama malýma. But because the baby monkey is very weak, sometimes she falls off and then she's lost. Ale protože ty malé opičky jsou ještě slabí, tak se někdy pustí a jsou ztraceny. Whereas the mother cat carries the kitten in her mouth, and the kitten is safe because she's in the protection of the mother. Když to kočky nosí svoje koťata a v tlavně a proto jsou ta koťata ochráněna. So the devotee is protected by Krishna. Oddaný je ochráněn Krishnou. His strength is greater than the living entity's strength. Jeho síla, Krishnova síla je větší než síla živé bytosti. In the age of Kali, no one can follow any regulatory principles very strictly. Ve věku Kali nikdo nedokáže dodržovat usměrňující zásady přísně. It's such a fallen age. Je to takový poklesný věk. It's very difficult. To je velice těžké. One may try to become a very strict sannyasi or a strict brahmachari or a strict grihasta. It's a little difficult. Někdo se může snažit striktní sannyasi nebo brahmachari nebo grihasta, ale je to těžké. But the saving grace, Hare Nama, Hare Nama, Hare Nama, Eva Kevalam, the saving grace for this age is the chanting of the holy names of the Lord. Ale tou spásou, tou milostí spásnou pro tento věk je zpívání svatého jména Pána. And at least the minimum vows of initiation should be followed. A měli bychom následovat aspoň ty minimální sliby, které dáváme při zasvěcení. We don't need to take too many more vows. Nepotřebujeme nějak hodně víc slibů. Although we also observe the vow of Ekadashi. Třeba, ale dodržujeme také slib Ekadáši. No grains and beans on Ekadashi. Žádné obiloviny a uštěniny. And we observe the vow of Janmashtami. We fast till midnight. Nebo také dodržujeme slib na Janmashtami, kdy držíme půst do půlnoci. And we observe the vow of Chaturmasya. A následujeme také slib Chaturmasi. 4 months fasting from milk and yogurt and spinach and urdal. 4 měsíce držíme půst od jogurtu, špenátu, uradal, mléka. So these vows are important. To sliby jsou důležité. During Lord Chaitanya Mahaprabhu's time, there was an idea that Ekadashi didn't have to be followed by women who had husbands. Během době Chaitanya Mahaprabhu existovalo pojetí, že Ekadashi nemusí dodržovat ženy, které mají manžela. So that was not correct. Ale to nebylo správné. And Lord Chaitanya
requested his mother, one day he came and fell at her feet, put her feet on his head and begged for that she would follow, give him one benediction. Ale jednoho dne pán Chaitanya přišel a matky své nohy si dal na hlavu a prosili, aby mu dala jedno požehnání. So she said, "Yes, son, what do you want?" Ano, synu, co chceš? And he said, "Please follow Ekadashi." Prosím tě, dodržuj Ekadáši. And she said, "Okay, isn't you asking, I will do." Říkala, tak jo, když mě o to žádáš, tak to udělám. So up till that point, she wasn't following Ekadashi. Ale do té chvíle ona ho nedodržovala. So from that point, she started following. Ale od té chvíle začala. You know what happens on Ekadashi, all the sins, the personified, the composite sins, they enter into grains on that day, the 11th day. So therefore, one who eats grains is eating all those sins. Víme, co se děje na Ekadáši, ten 11. den, že se veškeré hříchy, zosobněný hřích se potom vstupuje do těch obilnin a když je jíme, tak pojídáme i ten hřích. And Varnashram, there are regulative principles for following Varnashram. A existují také usměrňující zásady pro následování Varnashramy. How do devotees deal with that? A co oddaní dělají s tím? They follow those to the extent that they're favorable for devotional service. Následují je do té míry, dokud jsou příznivé pro vykonávání oddané služby. Like for example, for the grihastas, they're supposed to perform different samskaras. Jako například grihastové by měli postupovat různé samskáry. Not just grihastas, everyone's supposed to follow. Nejenom grihastové, všichni by měli. And Srila Prabhupada introduced some of them in the movement. A Srila Prabhupada některé z nich zavedl v našem hnutí. And Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur introduced some principles of deity worship. Srila Bhaktisiddhanta Saraswati a Thakur představil nějaké zásady vyctívání. But not too complicated. Ale ne příliš složité. He didn't want his devotees to become overly, shall we say, infatuated with principle ritualistic activities. Protože nechtěl, aby jeho oddaní byli příliš pohroušeni do nějakých ritualistických činností. So to some extent, we take the Panchajaki system of deity worship given by Narada Muni. Do určité míry přijímáme ten pančarátrický systém uctívání, který dal Narada Muni. That's a system that doesn't require that one has to be born into a certain family. That system doesn't require that the practitioner has to be born into a particular family. One can be born in a different family and still practice that type of worship. And Srila Prabhupada, he wanted us to follow strictly the deity worship program that he gave us. Srila Prabhupada chtěl, abychom přísně následovali ten program uctívání božstev, který nám dal. It was not too, shall we say, complex. Nebylo to zas tolik složité. Sometimes the devotees even complained about the rules and regulations that he gave for deity worship. Někdy si dokonce oddaní stěžují na ta pravidla, které nám Srila Prabhupada dal k uctívání božstev. They asked, are there more regulations? Tady se je víc nějakých pravidel. He said, if I told you all the rules and regulations, you'd faint.
Pán říkal, kdybych vám řekl o všech těch pravidlech, tak byste omdleli. They may not always be helpful for devotional service. Ale všechna ta pravidla nemusí být vždycky nápomocná k dané službě. Just like the Yogic Brahmins in Vrindavan, they were following so many rules and regulations that they couldn't even take the time to give any food to Krishna and Balarama who were asking for food. Jako například, jak když ti brahmani ve Vrindávanu byli zaměstnáni tolika pravidly a předpisy, že ani neměli čas dát Krishnovi a Balarámovi jídlo, když o něj přišli požádat. So what's the point of all their rituals? Tak potom, jaký mají význam všechny ty jejich rituály. The point of their rituals is supposed to be that they come to recognize the absolute truth. Významem těch rituálů by mělo být poznat absolutní pravdu. That they realize the Supreme Personality of Godhead. Aby zrealizovali nejvyšší osobnost božství. But unfortunately, their rules and regulations blocked their ability to see the Supreme Personality of Godhead who was right in front of them. Ale jejich vykonávání nebo následování těch usměrňujících zásad na neštěstí jim bránilo v tom vidět nejvyšší osobnost božství, Pána, který přišel přímo k nim. Whereas their wives, who were not so involved in all these rituals, they had the good fortune of being able to appreciate the beauty of Krishna and Balaram. Když to jejich ženy, které nebyly tímto způsobem zaneprázdněny, měly to štěstí, že mohly ocenit krásu Krishny a Balarama. Vedeshu durlabam durlabam atma bhakto. If one studies the Vedas or performs rituals for many millions of lifetimes without bhakti, then he won't achieve the success. Když člověk studuje Védy bez bhakti, tak i po mnoha milionech životů nedosáhne úspěchu. It's like when the Krishna Balaram Mandir was inaugurated, or shall we say, inaugurated, Prabhupada engaged local Brahmins. Stejně jako když Šrila Prabhupada zakládal Krishna Balaram Mandir, tak tam zaměstnal lokální brahmany. Smarta Brahmins. Smarta Brahman. But he did that simply because social considerations that otherwise the local people might not consider the temple to be properly installed. Šrila Prabhupada to udělal jenom kvůli určitým sociálním ohledům, protože jinak by lokální lidé nemuseli ten chrám považovat za správně instalovaný. But Prabhupada engaged his own disciples in having kirtan during the ceremony. Ale během té ceremonie, kterou dělali ty smártové, Šrila Prabhupada své oddané zaměstnal kirtanem. And he considered that the real installation. A to považoval za skutečnou instalaci. Because that was based on bhakti rather than smarta regulations. Protože to bylo založeno na bhakti a ne nějakých smarta pravidlech. The devotional service supersedes all the other rules and regulations. Oddaná služba překonává všechny ostatní usměrňující zásady. Like once we were on a walk with Srila Prabhupada, and the devotees asked him, on Ekadashi, are we supposed to chant 25 rounds? Jako jednou jsme byli na procházce se Šrilou Prabhupádou a oddaní se ho zeptali, jak to máme zvládat čentovat 25 kol na Ekadashi. There was an idea that you were supposed to chant. Že si mysleli, že máme čentovat 25. So they asked Prabhupada about that. Tak se ho na to ptali. I said, yes, you can chant 25 or at least 16. Prabhupada říkal, no, můžete zpívat 25 nebo alespoň 16. So they thought maybe Prabhupada didn't quite get it, what they were trying to ask. Tak si mysleli, že Prabhupada si úplně nepochopil, na co se ptají. So they asked again. Tak se ptali znovu. So Prabhupada on Ekadashi, you're supposed to chant 25, right? Minimum, not 16.
Říkali Prabhupáda, na Ekadáši máme četovat 25, že jo, minimum, ne 16. Yes, 25 or even 64, but at least 16. Prabhupáda říkal, no 25 nebo i 64, ale aspoň 16. So then he said, actually, because your devotees are engaged in Sankirtan, you don't have to do any of these things. A to je proto, že odaní, kteří jsou zaměstnaní v Sankirtánu, nemusí dělat žádné z těchto věcí. You don't even have to chant rounds at all. Yeah, that's what the devotees say. What? Takže možná nemusí čentovat vůbec, jako to, co si možná... And he laughed, he said, but you should. But don't take advantage of that. Takže Prabhupád říkal, měli byste čentovat, nesnažte se to jako... The point he was making is that Sankirtan, distributing the mercy of Lord Krishna and Lord Chaitanya, is so exalted an activity that the other rules and regulations can be, in a sense, put aside in favor of that. Co tím chtěl šla Prabhupád říct je, že Sankirtan, šíření vědomí Krishny je tak vznešená činnost, že v jednom smyslu všechna ta ostatní pravidla se mohou dát stranou. So that's a fact. It's so exalted, spreading Krishna consciousness. Krishna says, there's no one more dear to me than he who teaches this message of Bhagavad Gita. A je to opravdu vznešená činnost šířit vědomí Krishny. Krishna říká v Bhagavad Gita, že mu není nikdo dražší než ten, kdo šíří vědomí Krishny. But still, we have our minimum. Srila Prabhupada's given us 16 rounds. Ale máme tedy aspoň to svoje minimum, těch 16 kol, které nám došla Prabhupada. Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur said, anyone who doesn't chant 64 rounds in a day is fallen. Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur říkal, že každý, kdo nečentuje 64 kol, denně je pokles. But he made an exception for the preachers. Ale sám udělal výjimku pro kazatele. Those who were preaching, they could chant less. Pro ty, kdo kázali, mohli čentovat méně. So, the conclusion is that Prabhupada has taken essential principles and given us the bare minimum, which we should accept. Takže princip je takový, že šla Prabhupada nám dal základní minimum, které máme přijmout. We don't want minimum that we should accept. So we don't want to try to reduce it more. Takže se to nesnažíme více nějak sekávat. Nor do we need to increase it more. Ani to nepotřebujeme zvětšovat více. We can, of course, he did say that sannyasis can chant more rounds. It's not that others can't; they also can. But he expected that sannyasis would chant more. Samozřejmě šla Prabhupada také řekl, že sannyasi můžou čentovat více kol, než že ostatní nemůžou, ale sannyasi by mohli. But when comparing for sannyasi, for example, he didn't expect them to have to do deity worship very strictly. Ale zase, co se týče sannyasi, šla Prabhupada nečekal, že se budou nějak zaměstnávat striktním způsobem v uctívání božstev. Whereas for householders it's more important because their lifestyle, they're coming in contact with the material energy more. Ale pro gೃಹಸ್ಥಿ je to zase více důležité uctívat božstva, protože více přicházejí do kontaktu s Deity worship is especially meant for householders. Uctívání božstev je zvláště určeno gೃಹಸ್ಥům. But even Lord Chaitanya Mahaprabhu, although he was a sannyasi in Jagannath Puri, he daily came to the temple of Jagannath to participate in the worship. Ale i Chaitanya Mahaprabhu, když byl sannyasi, denně dokázal do Jagannathova chrámu a se účastnil uctívání. And the hearing and chanting about the Lord and the deity worship are compared to two parallel lines of a railroad track.
naslouchání, objevování nejvyššího pána, uctívání božstev jsou přirovnány a řekněma vlastně kolej jdou paralelně spolu. And without that, then there's if one thinks, well, I'll just preach, I'll just go out and preach and I won't engage in deity worship, then what will happen is to become affected by the contact of the materialists. Někdo myslí, že bude jenom kázat, a když by se zaměstnával uctívání božstev, tak to je ovlivněn kontaktováním materialistů. Materialists are very contaminated. Materialisté jsou velice znečištění. Something like, when you have a rotten apple, Pokud máte zhnilé jablko, and if the rotten apple is sitting next to another apple, even if that apple is innocent and not contaminated, after some time it gets contaminated. A když to zhnilé jablko stojí před dobrého jablka, které není znečištěné ještě, tak začne hnít taky. The apple was few days before the apple was fine, but by sitting next to the rotten apple, it becomes rotten. To jablko bylo celá v pořádku, ale protože několik dní leželo vedle zhnilého jablka, tak začne hnít také. And then it becomes, and any other apple that's touching that one also becomes rotten. Každý další jablko, který se dotkne tohohle, také zhně. So we have to be careful about touching the materialistic persons. Proto si musíme dávat pozor, abychom se příliš nedotýkali materialistických osob. And touching them physically or mentally or visually or any way. Dotýkat se jich fyzicky nebo mentálně nebo vizuálně, jakýmkoliv způsobem. Eating their food. Jíst jejich jídlo. Swallowing their philosophy. Přijímat jejich filozofii. Speaking like they speak. Mluvit, jak oni mluví. All the things that they do. One has to be careful. To, co dělají, nic z toho bychom neměli přijímat. Deity worship is very helpful that way, because by deity worship we become purified and we become regulated, shuchi, like brahmanas. Uctívání božstev je proto v tomto ohledu důležité, protože uctívání božstva budeme se udržovat v čistotě, jako brahmani, shuchi, budeme regulovaní. In Mumbai, in the early days, the devotees didn't have an official temple. A v Bombeji neměli Odani v začátcích oficiální chrám. But they were going out and making life members during the day. Ale chodili ven a rekrutovali nové životní členy. So Prabhupada asked them, so what are you doing in the morning and in the evening? Prabhupada se jich potom ptal, co děláte ráno a večer. And they said, nothing. So he said, then you'll become karmis again. Even though you're going out and doing the preaching without these regulative practices, you'll just become karmis. Když chodíte ven a děláte kázání, tak bez těch usměrněných činností budete zase karmis. Because we need these things to this mantra tricky vidhi, this deity worship regulations. We need this to elevate our consciousness. Takže my potřebujeme tuto pančarátriky vidhy uctívání božstev, abychom povýšili své vědomí. Just like if Krishna didn't get up by 4:30, what time would we get up? Protože kdyby Krishna nevstával ve 4:30, tak v kolik bychom vstávali my? Not very early. You think, why should I get up early? What's the use of getting up early? Říkali bychom si, proč mám tak dost vstávat. Unfortunately, Krishna gets up early, so we have to get up early because he wants to see us there. Takže naštěstí Krishna vstává časně ráno a my musíme vstávat taky, protože Krishna nás chce vidět. Any questions? Nějaké otázky? Takovou otázku. Na začátku Maharaj o tom Ekadashi. Jsem si všiml, že třeba v Govindě vstáváme vlastně každý den, tam je na menu jako rýže, takže když je Ekadashi, tak tam je, jak to vlastně ovlivňuje, jako třeba od když tam člověk si nedáme, že jo, jak je to třeba s karmíma, když tam prostě distribuujeme prasádám na Ekadashi, který není Ekadashi.
So we saw that in our Govindas on the Kashi we distribute from karmis also rice, and like we saw what is the defect? What is the defect of those karmis? Like Kadashi. Devotees don't take, but karmis get rice. I guess there's different views about that. Na to jsou, myslím, různé pohledy. Someone might prefer that they get only Ekadashi prasadam. Někdo může preferovat to, aby dostali i karmis jenom Ekadashi prasadam. Others might say that they would be disappointed if they came for the grains, and then they found that there were none available on that day, and it was difficult for them to figure out, according to the moon, what day Ekadashi was coming. Někdo jiný zase může argumentovat tak, že oni přichází se najíst a chtějí taky jako obilniny a byli by zklamáni, kdyby nebyli ten den, protože nesledují měsíc, kdy je Kadashi. So, you're running a business. Anyway, it's an interesting point, and does someone know of any exact quotes Prabhupada made on that point? Je to zajímavý bod, zná někdo nějaký citát Prabhupádu přesně k tomu bodu. If someone knows, then they can tell us. Někdo něco četl, může nám říci. Já jsem na nějaké přednášce slyšel, že myslím, to bylo na táboře, že když se jí na Ekadaši karmimi třeba ta rýže, tak pro ně je to pořád lepší, je to vegetariánský aspoň. No? Tam byl takový závěr. Here on our summer camps, someone said in the lecture that for them it's better to eat at least these grains prasadam, at least it's prasadam purified. I was wondering if someone knew specifically any quotes from Srila. Já myslím specificky od Prabhupády, jestli slyšel. Okay, any other questions? Jaká další otázka? Já bych se zeptal, jak je to, když byla řeč o grihastové a uctívání božstev. Když byl různý grihastové bydleli různě daleko od chrámu, tak jestli je vždycky lepší jít do chrámu a nějak pomáhat uctívání božstev, i když tam jsou džáris, nebo můžou uctívat doma božstva. Regarding this deity worship, grihastas worshipping deity when they live in different they live around the temple, but some have long distance to the temple and some shorter, but should they all come to the temple and help with deity worship even they are brahmanas? As far as possible, that's good. Pokud je to možný, tak je to dobrý, přijít do chrámu. Yeah, that's the special advantage of living in a temple. To je speciální jako výhoda žití blízko chrámu. By combinedly doing, then we're more inclined to participate in these activities. Když tyhle ty věci děláme společně, tak potom se jich raději zúčastňujeme. If we're just left to ourselves, we may not do it. Kdyby to zůstalo jenom na nás, tak bychom to třeba nedělali. We may not get up. Musíme vstát. But because we know the temple deities there's a certain standard, and others will be affected if we don't perform our service. Ale když víme, že v chrámu jsou určité standardy a ovlivnilo by to službu druhých, kdyby my jsme neudělali svoji službu. We're social creatures, social animals. Společenská zvířata. We need association. Potřebujeme společnost druhých. And by association, we can actually raise each other up. A sdružováním se můžeme navzájem si pomáhat v pokroku.
Sometimes Prabhupada gave the example that of a bundle of sticks. Prabhupada někdy dával příklad toho svazku proutků. Bundle of sticks, if you tie it up, you can't break it. Když se ty pruty svážou dohromady, tak se nedají zlomit. You try sometime. Take a bundle of sticks, see if you can break it. Zkus to. Vzít takový svazek prutů a zlomit to. But if you untie it, you take one stick out, you can break each one. A když to rozvážeš a vemeš každý ten prut zvlášť, tak ho můžeš zlomit. So individually we can all be broken very easily. Takže individuálně může být každý z nás snadno zlomen. But if we stay bound up together as a movement, we can't be broken. Ale když zůstaneme spojeni dohromady jako hnutí, tak nás nelze zlomit. Když se to tady jako kálí, nedaří držet odpočet zásady a odání poklesne, nebo jako nějak to neposune na něho. Ještě jednou. Když to tady jako kálí, se nedaří držet zásady už na 100%, jo. Tak je možné, že odání poklesne kvůli tomu, nebo ne? So when in this age, as you said, that it's difficult to follow strictly 100% regulative principles, so is a danger that they will fall down? Yes. If he doesn't follow strictly, he'll fall down. Ano, když nenásleduje přísně, poklesne. $16 rounds. 16 kol. If someone thinks my service, I'm doing other important work, I can't chant around. He shouldn't take advantage of that. Si někdo myslí, že má důležitou službu a nemůže kvůli tomu čantovat kola, tak by toho neměl zneužívat. They asked Prabhupada about, they didn't mention any names. They said, what about a devotee who does a lot of service, but he doesn't chant his rounds? A ptali se Prabhupády, neřekli žádné jméno, ale ptali se, co když nějaký odaný má velice důležitou službu, hodně důležité služby a nečentuje svoje kola. Prabhupada said, you mean like such and such? Prabhupada říkal, ty myslíš toho, řekl ne. He said, yes. He said, well, he'll fall down. Říkal, poklesne. We have to obey the instructions of the spiritual master. Se musíme řídit pokyny duchovního mistra. Spiritual master is giving us he's portraying what Krishna wants us to do. He's taking the essential instructions from all the Vedas and he's giving us that to follow. Duchovní mistr vybírá ty podstatné instrukce ze všech véd a dává nám je, abychom je následovali. You can't say, but there's so many other rules, I'm following so many principles. Nemůžeme říct, ale je tolik dalších pravidel, já následuju jiná. It's like if you're at a traffic signal and the policeman is telling you, come forward, come. Jako když jsme na křižovatce světelné a policista nám ukazuje, aby jsme jeli. And you're noticing that the light is red, so you're saying, no, it's red. A si všimnete, že tam svítí červená a budete mu říkat, ne, já nejedu, protože tady svítí červená. But he's blowing his whistle, telling you to come. Ale on na vás mává, abyste jeli. And you're pointing to the red light again and again. Vy pořád znovu ukazujete na červené světlo. He'll become angry with you. Tak se na vás rozloží. And say, why aren't you coming? Proč nejedete? Say, because it's a red light. Protože je červená. Say, yes, but I'm out here by the government, the police department sent me to direct the traffic because the light is not working properly. Ale já jsem tady proto, abych řídil dopravu. Tady jsem policejní department poslal policejní oddělení, abych řídil dopravu, protože ty Or even if it is working properly, i kdyby fungovaly správně, still the policeman overrules it. přesto policista má navrch, je důležitější. For some particular reason. Z nějakého důvodu. Or sometimes he just tells you, he just is there to make sure everyone follows it. A nebo někdy tam ten policista je jenom, aby zajistil, že se lidé řídí těmi světly. So, spiritual master is like that. He's specializing, or shall we say, he's emphasizing that we need to
the principles that we need to follow. Že duchovní mistr funguje tímto způsobem, zdůrazňuje zásady, které máme následovat. These are the primary ones that will keep us strong in spiritual life. Ty zásady, ty primární zásady nás budou držet silnými v duchovním životě. There's many others that we could follow, thousands of others. Je mnoho dalších zásad, které bychom mohli následovat, tisíce jich jsou. But better we follow these very carefully, and they will give us spiritual strength. Ale my bychom raději měli následovat ty, které nám dal duchovní mistr, protože ty nám dají duchovní sílu. Any other points? Ještě něco? Si četám a to si požádáš, co máte ještě o něco o toho pedáši. If Chaitanya Mahaprabhu asked his mother some other things also beside Ekadashi. Well, one time he asked her, to touch the lotus feet, take the dust from the lotus feet of Advaitacharya. Jednou ji požádala, aby se dotkla lotusových nohou Advaity Acharya a vzala prach z těch. Because Advaitacharya had paid his obeisances, and Lord Chaitanya was very concerned because he thought his mother had offended Advaitacharya. Advaita Acharya se kláněl jednou a Chaitanya Mahaprabhu si dělal starosti, protože jeho matka se dopustila přestupku vůči Advaitovi Acharyovi jednou. Because somehow or other she had accused him of Advaitacharya of encouraging Lord Chaitanya to take sannyas or something like that. Okay, Vishnu. Protože ona ho Advaitu Acharyu nařkla, že navedl jeho syna Vishvarupu, aby vzal sannyas. Lord Chaitanya considered that an offense. Pan Chaitanya to považoval za přestupek. And so he said, she will never be able to get love of Godhead as long as that offense is not nullified. Řekl, že ona nikdy nedostane lásku Bohu, dokud ten přestupek nebude odstraněn. So that offense could be nullified when she touched the lotus feet, took the dust on her head and begged for his forgiveness. Ten přestupek se dá odstranit tím, že se dotkne teďka jeho nohou a bude ho žádat o odpuštění. And she did it. Ona to udělala. She followed his instructions. Následovala jeho pokyn. And Advaitacharya, of course, he didn't think that she had offended him. He thought, how is it possible? She's the mother of the universe. How could she offend him? Advaita Acharya si samozřejmě nikdy nemyslel, že ho urazila. Říkal si, že je to matka vesmíru, jak by mě mohla kdy urazit. Still, Lord Chaitanya wanted to protect his mother. Ale Pán Chaitanya chtěl svou matku ochránit. Okay, thank you very much. Srimad Bhagavatam ki jai. Holiness, Danavir Goswami.